Vždycky služby jsou prostě... Takže přátelé, tohle je Petr David. To vy všichni víte. Všeobecně se mu říká velká ruka. Já se jmenu podobně, ale křestním malá. Petr je držitelem českého rekordu v počtu tupláků zvednutých v jedné ruce. 11. Tuplák je sklenice na pivo a objemu 1 litr. On to zvednul v jedné ruce v Radomyšli. Už je to 9 let. A po těch 9 letech se pokusí teď překonat tenhle rekord ještě o jeden tuplák. My obyčejní smrtelníci jsme úplně mimo hru. V tomhle nemůžeme Petrovi konkurovat, protože my nemáme ten úchop, nemáme tak dlouhý prsty, aby jsme mohli ten hrozen těch sklenic vlastně vůbec vzít do ruky. Takže je to jenom o něm. A je to taky o Davidovi, který bude vlastně ten, který mu bude asistovat v tom skládání těch tupláků do toho hroznu, který by měl čítat těch 12 tupláků. Budeme měřit čas, uvidíme, jak to všechno dopadne. Když to dopadne úplně špatně, tak z toho vznikne jedno pozitivum, že zbyde to pivo a můžeme si připít. Když to dopadne dobře, tak se dá předpokládat, že třeba až to Petr bude dávat dolů, tak úplně všechny ty tupláky jako rozleje a můžeme si taky připít. A pak to může dopadnout ještě úplně špatně a to znamená, že to všechno spadne, rozbije se a nebude z toho nic. A nebude z toho ani ten rekord. Takže mně se líbí Petrova odvaha, protože jsme se tady bavili i o tom, že vyšlo ten původní rekord překonat, lépe řečeno vyrovnat nejdřív a potom se pokoušet o to překonání. Ale jeho verdikt zní, jdeme rovnou na rekord, buď se to povede nebo nepovede. Takže pojďme na to. Jsme zpátky na zahradě Muzea rekordu a Petr David se pokusí zvednout svou velkou rukou 12 tupláků. A jdeme na to. Zatím jich vidím 7, jich drží v ruce za ucha, další 2, co teď skládá nahoru. To se třeba pořádně vyrovná, asistent nepomáhá. A ještě to máme jde. Držím. 7 dole, 5 nahoře. A už je zvedá. Drž, Každý to bedne. Drž. A teď hoď mu tam tu bednu zpátky. A pořád drží. Drž. Hladina už se klepe a jdeme zpátky na stůl. Kdo je počet? Asi to? Tak. 21 vteřin, 53 Kdo neřídí, tak si můžete dát na to. Potřebujete ještě jednou? Ne. Jsme volal jakoby něco po nějakých informacích. Jsem ti říkal, že budu muset sníst ty tupláky z půdy. Tak jsem do párka dnes, měl jsem trošku víc starostí doma, tak jsem jakoby, lépe řečeno neměl tolik jakoby, těch pokusů. Vzhledem tomu, že jsem to taky nechtěl rozbít, tak jsem to zkoušel s jiným, trošku s jiným typem toho tupláku. A hlavní předpoklad je tady.
mít takovouhle ruku. To všechno ostatní už se dá natrénovat. Ale samozřejmě, ta... samozřejmě může přijít člověk, který to překoná, protože to vezme trošičku jiným stylem. Nedá jich třeba do toho hlavního věnce 7 a dá jich mý, ale dá je na vrch. Ale je to trošku i o té síle. 12 kg je jenom to pivo, téměř další 12 kg je to sklo. To znamená, to už jsme tak trošku na čtvrt metráku, jednou rukou, jen tak držet a ještě takhle vrátit. Je to, je tak to není úplně jednoduchý. Nějak třeba i tu sílu trénuješ, ale to už je ti prostě jenom dáno. Ne, teďka právě, že jsem před lety jsem chodil do posilovny, teďka poslední 2-3 roky prostě posilovna, mě to nějak přestalo bavit prostě. A to je čistě jenom, že se to člověk toho vyhecuje. A hlavně taky trochu, že musím, že jo, je to jakoby ten hecuňk a jak říkám, buď se to povede nebo ne, buď se to teda povedlo. A tomu jsem rád, protože to po takový dlouhý době. No, před. U 9 let. Nový český rekordman Petr David.